Ahoj lidi a vítejte u dalšího videa z World of Tanks. Mám tu teďka zajímavou bitvu. Já proti 4 lightům nemám sebe menší šanci, už mě zničili dvakrát a zatím jsem nepřišel na důvod. Tak hoši, proč po mně střílíte, když si vám nic neudělal? To je to proto, že jsem si vyzkoumal tak super stíhače? Se zabíjají mezi sebou. Tak to je pokus teď zajím. Jo, dal jsem dáč. Jeli papír. Teď jsem si dal damage. 288 do té pareda dvojky. Asi možná nesnese krkutu toho, že jsem ho dvakrát nazval trdlo. Ale když se tak pojmenoval, jeho nick je prostě tupý, tak je tupý a jo. Je to celkem vtipné. A hned to zapl. Výborně, další bitva. To bude pěkné video na YouTube. Vystřelím teďka jednou nebo dvakrát? Uvidíme. Co teda? Musí něco spravit. O, oh, výborně. Kdo se s ním hrát? Já trojí knedlíče. Nabijeme hýčko. Jen tak zasranu. Za chvíli jsou tady. Musíme to využít proti ním. Pardon, právě piju pepsinu. A už to tam padá. Zase zabil. To byl láž. On to volí... Co to papír? Si lepší ostrova, že nemohu koupit. Čím jsem dal teďka pod rol? To jsou kriplové, to není jinak. Prostě není to. Nijak jinak to neřeknu prostě. 4 lighti proti mně, no už 3, no. Jednomu konečně blesklo v mozku, že je hovadina střílet do stíhači, co se nemůže bránit. Ale jinak ti 3 tupouni, no. A navíc té 52 do po mně střílí goldama. No, navíc jako. Ty robíš pro to, aby se neodpojil? No. Bože moje. To bude pěkný replay na YouTube. Nevím, co praví, Romanko, počuješ něco? Tak, znova zkusíme hečka. To zabili. Jejich mozečky jsou tak prťavé, že musí střílet do stíhače. K tomu jinému není nic říct. Nedávají mě možnost se odpojit, zajímavé. Že bych si zastřelila MX-ko, předtím do mě střílelo. Hele, vezmeš mě.
Čau. Dobrý nápad. Nazdar. Schválně, jak daleko se teďka dostanu. Proč jste mě tam nedali? Protože jsou to tupí botí a stříli jenom po mně. Nejtupější je velitel asi. Ten má nick výloženě tupouna. Taky kdo si dá dobrovolně trdlo ve War of Tanks, aby ho každý urážel. Teď jsem to netrefil. Cože? No, oh, mám šanci. Ty vole, ještě jedna rána, pojď. A sakra. A zase po mně jdete 52 goldama. Úplně zbytečně. To se říká fakt tupost. Vlastně. Ale zase aspoň je tu možnost, že si ty tři kriply můžu dát na black. Aspoň něco. No, asi to udělám. Dám si je pěkně na black, všechny tři. A MXko pochopilo, že prostě, že jeho mozeček, jeho mozková kapacita se zvýšila díky tomu. Tak jo, takže. Tak jo, lidi, uvidíme se u dalšího.